A o porovnání toho koně dole s tím obrem. Avatar of Slaughter, Fists of Flame, Think from the Deep, 9 za 9. Pokaždý, když věc zaútočí, musí zničit Island nebo Think from the Deep. Už se blížíme ke konci. To bylo rychlý. Counterspell. Elfský mystik, hezký 2, krásná práce. Filigree Attendee. Letter of Acceptance. Renault 2, Weaponsmith. Rise from Tides. To je do druhého peku. Tyhle mě se tady scházejí krásně, mně se fakt tady scházejí krásně. Tohle je úplně skvělá karta. Savage Beating, 2 mytiky, ale dobrý den. Ale dobrý den. Reality Shift ve foilu. Double mythic. Thriving Isle, Thriving Isle, Thriving More, Thriving Heat. Tuto paternu už jsme tady viděli. Read the Bones, Frontier Warmonger, Rogue's Passage, Slain Food Stow Away. Hezká kartička. Endrek Master Breeder, Insurrection, Mythic. Untap all creatures. Flawless Maneuver. Feed the Swarm a Kentus. Poslední 4 peky, dámy a pánové, a pak jdeme na Pack Wars. Jsme tam? No, neser mě. Frantic Search, Kodamas Reach, hezky 2 krásné artovky, Brass Knuckles, Dark Steel Ingot, Battle Gear, Haunted Cloak, Unstable Obelisk, Reliquiary Tower, Mirion Landscape, Ship Mage, Awakener. Tohle je klasický Urdragon. Super, máme ho podruhý, je to sice krása, ale tohle je klasický art Urdragona, který já si pamatuju v originálním balíčku, naše drahá eminence. Krásný mytik. Kindred Dominance. Boží karta, hnusná, když přijde proti vám, ale když ji máte v ruce a můžete ji vyvolat, je boží. Evacuation, rare ve foilu a Sun-Touched Mirror z listu. OK, Urdragon 2krát. Povedlo se. A teďka ho strašně znehodnotili. Byly strašně drahý ty komandérský balíky. A ten komandér jako takovej byl ve své době strašně drahý, protože Eminence je abilita, která je v podstatě, myslím si, že jenom u těchto komandérů, u těchto 4. Bonders Ormaten, Prismatic Lens, Prophetic Prism, Explorer Scope, Stoneguard Vessel, Felvar Stone, Trandynamo, Zajin, Zada, Heartless Hidejichu, 7 Reclamation, Path of Ancestry, krásná foilová karta, Eldrazi Spawn. Předposlední balíček, dámy a pánové, předposlední balíček. Bude ještě diamant? To je otázkou. Já myslím, že bude hovno, ne diamant, ale už jeden máme, jak jsme v pořádku. Shirei Shizao Caretaker, Nadi Blade. A Braid, All That Glitters, to už z All That Glitters můžeme trošku jako malovat. Gisela Blade of Gold Knight, krásná karta.